Ahoj, vítám vás v dalším díle. Minule jsem povídal o vitamínech a lékách. Ale vzpomněl jsem si, že jsem neřekl všechny vitamíny, s kterými zkušenosti mám a který jsem vlastně zkoušel na tu depersonalizaci a derealizaci. Na českém fóru se psalo, že může pomoct na depersonalizaci kyselina lipová, která se předepisuje hlavně diabetikům. A vlastně bral jsem ji rok a nic jsem nezaznamenal, tak jsem neviděl smysl v tom dál jí brát. Pak jsem bral magnézium, který prej může na depersonalizaci pomoct. Vlastně už posledně, když jsem vydal video, tak mi to další pán potvrdil, že může pomoct. Ale taky mi doporučil, že je dobrý, že bere kyselinu listovou na to. A je to hlavně pro lidi, kteří mají s depersonalizací zkušenosti třeba už z dětství, což jsem i já. A vlastně já ji beru 4 dny. A musím říct, že nevím, jestli je to tím, ale cítím se čím dál tím víc vitální. Dále beru multivitamin z 10 zásadních vitamínů, vlastně beru to na zdraví vlastně, to jsou ty nejdůležitější vitamíny. Pak další čaje. Pak mám tady čaje teda. První jsem bral kotvičník, což je čaj na podporu správné funkce močových cest, potence a tak dále. Vlastně to je pro ty, kteří mají třeba problémy, že mají tu depersonalizaci takovou, že mají potlačené i biologické potřeby a mají problémy třeba spuštět moč a tak dále. Já s tím zkušenosti někdy mám, bohužel. No, pak je tady bylinný čaj Nervan, o kterém jsem se dočetl na českém fóru, že pomáhá na derealizaci, já ho beru vlastně 2krát denně a sklidňuje mě to každopádně a jestli mi pomáhá na depersonalizaci nebo derealizaci nebo obojí, tak mi pomáhá na depersonalizaci spíše personalizuje. Složení. Třezalka nať, truskavec nať, bezkvět, mařinka nať, anýs pod, sléz, květ, meduňka nať, řebříček nať, plicník list. Vlastně obsahuje tady ten bylinný čaj, kdybyste si to někdo chtěl pořídit, aspoň zkusit, jestli to může pomoct. Mám tady další takový sklidňovák, který je prej dobrý na spaní, který by taky teda mohl nějakým způsobem pomoct, jmenuje se Melaflor. Který obsahuje meduňka nať, všimněte si znova meduňka, vlastně meduňka celkově sklidňuje teda duševní klid, takže já plánuju pořídit si nějaký přípravky, který, co nejvíce přípravků s meduňkou, protože je asi vážně zázračná. Chmel čištice, dobromysl nať, hluchavka, květ levandule, květ vřes nať. Jestli jste znalí, tak v těchto bylinách, tak možná víte, proč to pomáhá nebo ne. Takže to jsou čaje, který beru v domnění, že mi to může pomoct a já se prostě cítím čím dál tím líp. A třeba je to tady tím, tak zkuste to, jestli jste to neskusili, za to nic nedáte, že jo. Takže to je asi vše a to je vše s tady těma prostředkama a se mnou. Tak čau.